Já pozvu na pódium první dva hosty, kterými jsou Jana Boušková a Václav Vidra. Tak Vašík tady asi. Ty tady. Já tady? Oni to mají naučený. Ty tady, ano. Jo, dobře. No. Dobrý já večer. Já takhle jenom na Pangate. Dobrý večer. Vás jsem představil, jestli ty psi nějak chcete představit, nebo... Určitě. Jo, kdyby to mohli, aby tady... To je Honza dědek, jo? Ano, těší. Jo, obráce. Umí pac dávat? Umí pac? No, umí. Pac, dej pac. Jinak to je bufinka a to je badík. Badíku, no. A budeš tady, dobře. Tady se sedí blbě teda, ale... Ty psi se nějak vejdou. No. Můžu vám nabídnout vodu, nebo psům? Děkuju. Ne, Už pili. Děkuju. Sorry, hoši, nebo hoši a holko. No, já bych začal, vy děláte, jak dlouho prostřeno, výborný 11 pořad. 11 let. A co jste se museli hodně naučit o vaření? Ani ne. Ty se na to nedíváš, ne. Víš, asi moc. Já to jenom poslouchám. Jo, tak to stačí. Jo, nás posloucháš. No, to mi stačí. Jo. Ale tak jako to je takový hezký pořad, ne? Jo, hezký. Tak lidi to mají rádi, začali třeba večeřet v 6 kvůli tomu, protože v 6 je ten pořad a takhle. No, pak mi to kolikrát vyprávějí. Já říkám, že už mi to nemusí vyprávět, že už jsem to natočila. Jo, a tak tam se odehrávají zajímavé věci, ne? To vás muselo někdy... Tak jak pro koho, no? No tak pro vás. No, zajímavé věci, no tak pro nás, my to okomentujeme akorát, takže pro nás je to taková docela příjemná práce. Ale doma podle těch lidí nevaříte? Ne. Já určitě ne, protože já nevařím vůbec. Vůbec? A Jana ta vaří po svým. Vašek vaří špagety, čaj a výborný kafe. Jo. To stačí. No a kafe jednoduchý, to dělá stroj, no. Čaj, to dělá pytlík a... No teď je sypanej. No tak sypanej taky, no. A vajíčka, to je moje... Jo, a vajíčka. A co tam? Na hněličko. A co, jenom, jo, žádný pomalený. No, ale ne, ale právě to je... Jako vyšší třída, on to dělá opravdu líp než já, protože to je úplně přesně. Když je větší vajíčko, tak ho tam nechá třeba o pár vteřin díl a opravdu má to vychytané. No, já myslím, že to nebudeme tady takhle dopodrobna probírat. Ne, ale jako, že ses na mě tak koukal, tak... No, mě to jak zajímá, víš, protože se... vajíčko je základ, tak říká moje kamarádka. Určitě, života 100%. Ano, tak. Takže dobře připravit vajíčko je... No, ano, no? To je umění. Ano, je. Jo. Opravdu. No. Můžu si sednout takhle, to je blbý. No, za mě dobrý, já jo, problém taky, nemám. No. Jo, a tak je to dobrý. Pro mě taky dobrý. Fajn, mně se takhle sedí pohodlně. A taky z tady té strany je hezčí, že jo? Na vás takhle vidím líp a... Jo. No, já jsem tak koukal, co vy máte za všechno společné zájmy a máte jich hodně, třeba plachetnicujete? Mhm. A k tomu jste se dostali jak? No, to přines jako domů Vašek, že se bude dělat kapitánský zkoušky. A že bude chodit vlastně k jednomu našemu kamarádovi, tam, že bude docházet pán, který to umí, který vlastně je nějaký instruktor. A vlastně mě strašně se líbily ty příběhy a já jsem ne, že jsem na to žárlila, ale já jsem to taky chtěla zažít. No. Tak jsem řekla, já si udělám taky kapitánský zkoušky. Když ty kapitán, já kapitán. Když ty kapitán, tak já taky kapitán. A kdo potom mě to strašně... Vašek. A jste oba kapitán. No jo, no tak, ale já jsem opravdu takový... To nezáleží na hodnosti, záleží na funkci v tu chvíli. No. Takhle. Já vážu fendry, víš, a, nebo hodím jako lano, je mi vráceno a umím to přivázat a takovéhle věci, ale třeba zaparkovat tu obrovskou loď, to, jako když je vítr, to bych si nelajsla vůbec. Jo, co máte za takhle za plachetnici? No různý, my si půjčujeme. Půjčujeme si vždycky, no. My si půjčujeme, protože se nevyplatí jako koupit plachetnici. Pro nás. Říká někdo, kdo má asi 9 koní, že jo? 6 jenom. 6 už jenom. To se vyplatí. To jo. Plachetnici tak domů, jako Vašek je v sedle, ale třikrát, čtyřikrát týdně. No, na plachetnici jsem jednou za týden nebo na 14 dní. Jo. Se kdyby na 14 dní, to jsme byli jednou a bylo to k nevydržení. No potom, no. Ono, i když je to nad... Ale je to pravda, je to ponorková nemoc. No i nad hladinou, že jo, to je blbý na té lodi, že když je to, tak je tam ponorková nemoc najít. A teď člověk jako tak intenzivně s tím partnerem, že jo, ten týden. No. Ale pak jsou tam ještě jiný lidi třeba, takže to je ve dvou. Byli jsme taky ve dvou několikrát, ale to, když hodně foukalo, tak já jsem měl zakázáno vyplouvat a tak, no. Já jsem se hodně modlila. No ale tak ty si vůbec jako asi užiješ, ne? Tady s Václavem, já jsem slyšel, že kolikrát jste bourali. Mě si jednou redaktorka ptala, jestli se nudím. Jo. Smála jsem se asi minutu, hele. Neuměla jsem si představit, že se nudím. To asi nejde v tomhle vztahu. To nejde.
Tak kolikrát jste spolu bourali, teda ty když řídil? Já to nepočítám, ale hodněkrát, jako no. Ale já na tolikrát ne, to já sám jsem spíš. No jako s Vaškem jsem bourala třeba pětkrát, šestkrát, ale žádné jako troškařiny. Nepřeháně. Jo, to znamená? No hodně už to auto bylo na odpis úplně, no. Já jsem se vlastně divila, že jako to auto to vydrželo a já taky, rozumíš, no. Takže jsem měla pak takovou euforii, že žiju. To je krásný. To je krásný. A znova sedneš do auta a necháš ano, se. Ano, ano. To je takováhle důvěra? Mhm. Když vidíš, že tu sedím. No to jo. To je nádherný. Hele, a taky ke koním, to byla čí zásluha, že si začala jezdit. Taky. Vašek, pořád víme ještě nějaké věci. A vlastně na mě, já to můžu odmítnout, ale já bych si připadala jako srap. Takže do toho jdu a jdu to zkusit. Mě by bylo líto, že jsem to neskusila, že jsem to nezažila. Já to nechci jenom vyprávět, já to prostě chci zkusit. Jsi teďka štěstí, že už nepřicházím s ničím novým. No a tak, ale mohlo by ses asi, ne, s něčím ještě přijít. Už na nic není čas. Už není čas těch. No ale prvního koně jste si koupili na půl, jsem slyšel. No, společně. Na půl. To byl 98. rok, minulýho tisíciletí. Jako Nelinu? No. No. To jste ještě nebyli svoji, ne? To jsme nebyli. Ne, my jsme byli svoji až 2006. Až když Janu zvrhla ta dcera Nelinky. Neli, Navara se jmenuje, je to takový vysokánský, rezavý, krásný kůň. No tak jsem skončila na traumatologii v Motole. Prostě ona to trošku rozbalila, udělala takových pár hřbetů. Já jsem neměla ty třmeny. A já na to zabalila, no. Já jsem to zabalila, nemohla jsem si do těch třmenů stoupnout, že jo, takže jsem měla jenom tu hřívu a to bylo rychlý, to bylo dobrdele. A už jsem letěla já takhle, ona takhle, no. Naštěstí tam nebyl nějaký velký kámen, takže jenom jsem slyšela takový, jako když by si tady rozepnul zip a to byly moje žebra. No. Kolik? 4. 4. Takže žádná troška si. Ne, nejsem, já nejsem někdy troška. Ne, jasně. Ne. A Vašík, já jsem sténala a Vašík stál nade mnou a říkal, nekřič, démon se děsí. Démon je nás krásný černý kůň. Tak se děsil. Pak říkal, to rozjezdíme. Jo. A já jsem říkal, já. Nemohla jsem moc ani dejchat nic, já jsem jenom věděla, že to je fakt blbý. Tak jsem se nějak doplazila do auta a Vašek teda mě dovez... Jsem mezi tím dojel pro auto, jo. Takže obětoval se. Ano. A když mě dovážel, říkala, svý auto už budeš řídit. A já jsem potichu říkala, hovno. Tam pochopil, že opravdu ne. V ten okamžik pochopil, že by to mohlo být vážnější. Že by to mohlo být vážnější. Ne, nepochopil, ale jsem se jenom smířil s tím, že odvezu jenu do nemocnice. No. A pak se vrátíte ke koním, jasně. No jasně, no. Jestli neměli šok, že jo? To bylo, třeba. No, tak a manželka jako, to se postarají v nemocnici. Tam ještě taky bylo takový trošku jako divadýlko v tom, že Vašek tenkrát vlastnil dva telefony a jeden dělal Ijo, a druhý Mňau, mňau. Takový mladý doktor na traumatologii, jakože říkal, ale jako žena má zlomený žebra. Na to ale nic není. No, když na to nic není, tak já Janu vemu domů. Já říkám, co máš z hitra? No celý den točím. Já říkám, pište příjem. A do toho bylo mňau a já. A ten doktor vždycky prostě úplně vyděšený. No tak nějak napsal příjem a ještě, že jsem tam zůstala, protože to by bylo nesmysl prostě. Já jsem vlastně druhý den, to bylo ještě horší, tam jako mě popadne a takhle mě pomalinku zvedali vůbec, to nezapne žádný svaly, jako. Ne, opravdu ne. Pak jsem napsala jako revers a asi za 5 dní mě museli pustit, protože jsem točila derniéru, ne točila, ale byla derniéra pana Lukavskýho v Kolovratském paláci a asi po 3-4 letech jednoho představení jeho benefice a byli jsme tam sami dva jako herci, takže jsem to musela odehrát a nepřeju to ani nepříteli. Chápu. A ten kuň v pořádku byl jo potom? Jo. To musel jsi nestalo. On se přestal, když mě Vašek odvese, já už jsem nesténala. Jsem neděsil. To když se už neplašila. To byl takový vtip ode mě, no. Jo. Tak já se nevěřím. On to nikdo nechápe. Já v té situaci jsem to nechápala. Promiň. Já vím, no to nic, tak já to tak jako beru. Pepík Váňa třeba za týden se zlomenýma žebrama jede velkou Pardubickou. No. Nejsem Pepík Váňa. Snažím se být Pepa, jak to jde, ale Pepa Váňa ne. Ale k tomu koně ještě, ten vás dal vlastně, dovedla školtáři, ne, dá se říct, tato. No tak já jsem měla pocit, že
opravdu na mě sáhla smrt a kdybych umřela, takže syn je sirotek, protože já jsem byla vdova. Vdova a tak jsem říkala Vaškovi, Vaška jsem požádala o ruku. Jo, to bylo jednoduchý, no. Ona ležela, hekala, byla celá modrá, já jsem si ji chtěl vyfotit, to mi zakázal. Půlka těla byla fialovo-černomodrý. Můžu to říct? Až jsem. Já jsem byl tak hezky rozjetej. Promiň, já už začínám chápat, tak to s tím kapitánem doma, no. No, to nezačínáš, ne. Ne, to chápeš blbě. Jo? No. Dovoluji ti být kapitánem. No, tak vzhledem k tomu, že jste mi vzali nic, tak můžeš pokračovat. Ne, že jsem ležela. No, byla celá modrá, jsem si ji chtěl vyfotit a Jana říkala, ne, ty furt někde ztrácíš telefony, to by bylo v blesku. Tak to jako ne, domácí tak, násilí. Nemohl. No a pak ještě, jak chvíli hekala, tak říkala, já nechci umřít jako vdova, vemeš si mě? Co v tu chvíli má člověk říct? No, jasně. To je jasná a stručná žádost o ruku. Tak jsem říkal, no tak jestli už se chystáš. A já jo, jako, že by to nebylo na dlouho. Já jsem se nemohla smát. Já jsem dělala, ať není vtipnej. No, to strašně, to fakt šíleně bolí, ty žebra. To věřím. No, tak jsme našli nějaký volný termín a tak jsme řekli, tak jo, tak 18. nebo kolikátý. Ty jsi říkal, v pátek mám premiéru ve Vinohradském divadle. V sobotu by to šlo, no. By to šlo. A bylo to? No, opravdu, no. Tak to takhle to je krásně, když se domluvíte, když se žena požádá o ruku, že jo? Nic nejde, že jo? Jasně. Pardon, po kolika to bylo letech vašeho soužití? Asi 23, protože pan farář říkal, že kdyby jsme se vzali hned, tak jsme mohli za chvíli slavit stříbrnou svatbu. A že se nevyjádřil do té doby? Jako farář? Vaše? Ne, no jasně. Farář se možná vyjádřil, ale... Ježiš, já... Ona štěstí nesmí. Promi. No, my jsme se vlastně domluvili, že když Vašek se mnou začal žít jako u mě v bytě, tak jsme se nějak domluvili, že vlastně se nechcem vzít. Jako. Já jsem nechtěla. No tak, že je to zbytečný. No. To je zbytečný. Tak jako, oba jsme si to zkusili. No, a já jsem nevím, měl takový neodbytný pocit, že po té svatbě se prostě něco změní. A já jsem nechtěla ho jako do něčeho nutit a sama jsem neměla vůbec potřebu se vdávat, ale opravdu ti vůbec. Já byla strašně šťastná, že je v rodině muž, ano. Mimo mýho syna, který mu bylo jako asi 3 roky nebo 3,5, protože Petr, první muž, umřel, když mu byly 2,5 roku. A protože já jsem měla maminku, ta měla sestru, já jsem měla sestru, všecky byly kolem baby, furt. Já mám sestřenice a všecko. A najednou byl prostě chlap, který vychovával toho Honzu. Čeká, tam je potřeba začít o něco dřív. Vy jste byli spolužáci s konzervatoře. No, spolužáci. Že jste se znali. No, ano. No. On byl mladší, tak jde na té škole. No, to je pořád mladší. Ne, to jo, ale jakože... On nezestárnul, tak aby po mě to nedohnal. To ne, ale dneska vypadá mnohem starší, ale... Není pravda. Vedle tebe, no jasně, není, samozřejmě. Ne. Ale tak tehdy, ale na ty konzervatoři, ty mladí kluci, že jako o 2 roky, to je pravda, to jsou úplný ucha, to je jasný. Rok a půl, no. No, ale nějak nadbíhal, který jsem slyšel. No, ve druhém ročníku, ke konci druhého ročníku jsem si všiml, že tam je ještě nějaká jiná ženská, než Dana Fialková tenkrát, ale... No, ale... To možná nevím všecko. Mimochodem, teď mě to evokuje jenom, já jsem tady byl v těchto prostorách naposled na divadle, když tady Dana hrála Můj hlas. Jo, já jsem to neviděla. No, já jednou tenkrát. To jsme ve kterém století? To jsme v minulém tisíciletí taky, no. Nevím. To byl nějaký 72. nebo takový spíš rok, třetí. No. No, myslím druhý. No a... no, protože v 73. už jsem se tě snažil uhnat a ty jsi mě nechtěla. No a jak jste uháněl? No, nosil jsem, Janě... Dárky? Karafiáty za okno. Jako domů? Domů. Rádal na okno. Ona tam byla, já jsem měl boxéra, tenkrát psa Bonnyho a vždycky v noci jsem ho šel venčit. A takže jsem ani neříkal, kam jdu. Doma jsem šel venčit psa, sedl jsem do autobusu, do 175. Šestky. Šestky. Ale fakt
76. Kdo je Smíchová, kdo to ví. 76, no dobře, no, tak jasně. Jasně už zapomíná. Já jsem jezdíval trojkou tramvají, no, hlavně, no. A jezdíval kolem nás. To se z ní ještě dalo vyskakovat před barákem, to byly krásné doby. No, jasně. To už nikdo nezajíval. Takže přijížděl trojkou, dojížděl 176 a? Tak a tam na tom baráku to byla vila taková na hřebenkách a byla, na ní lešení bylo. No a já jsem měl tenkrát nohu v sádře, protože já jsem se naboural, to byla moje první bouračka v autě. V podstatě nejhorší následky, teda no, zlomená češka a prokousnutý jazyk. Takže jsem nemohl mluvit ani chodit. A tak jsem teda jezdil tím autobusem, tou 176. No a vždycky jsem vylez po tom lešení s tou gipsovou nohou a dal jsem k tomu v oknu, kde jsem si myslel, že jako je to Jany v okno, tak jsem jí dal ten karafiát. Je, to jste nevěděl, to jste tak jako... No tak jsem odhadl, to bylo takový nejromantičtější okno v tom baráku, tak to muselo být Jany, no. Aha. Pak jsem se dozvěděl, že to tam spal tatínek. Říkal, holky, přiznejte se. Ale tenkrát to ještě jako genderovi nebyl takový problém, tak on uhodil na ty holky, kdo to je, komu to patří, no a tak Jana si to odvodila a zjistila, že teda to budu asi já. No. Tak a? Pak jsem ty kytky už dával k jinému oknu. A? A ananas taky. No. Ananas? Víš, co to tenkrát bylo? No, to bylo jednou ročně, myslím. Z Zexu, nebo rozumíš to? Kde jste bral ananas? Teda tak jako, jako živej, nebo ne, nebyla to plechovka? Živej, no. Živej, a já ho miluju. Ananas. No. Taky se to dalo dostat tenkrát, jako ne, že jednou za rok prostě ananas nebo byl. Nebo jestli to lesenala maminka, víš. Jo, tak, že by mu scháněla. Ne. Mám i potřebu to... ananas za jenom. To teda jako ne. To ne, jako, jo, to ne. To pozor, jo. Jo. To jsem si dovolila doma, hodně. Doma to nevěděli vůbec tohleto. Nebo možná tušili, ale já jsem to neřekl, jo. A kolik si dostala těch ananasů než... Jeden. Jeden. Aha, tak my tady děláme, že jsi mohla otevřít ovoce, zelenina. Ne, já říkám, jsem to vlastně zamezila a pak ještě takovou ten domeček a když je hezky, tak vyleze panenka a když je ošklivo, tak panáček. A do dneška ještě, teď jsem hledala něco včera ve stole a mám panenku ještě. Domeček už není. Domeček už nemám. A tak to lepší to zůstalo. Pokrát jsem se stěhovala. No, a tak, ale jakože každý den karafiát, to jako je jedno, o tom se nemluví. Jo. Jednou za a to rok bylo tak aspoň 80 korun, ne? Kolik tehdy stál karafiát? To se nedá penězma vyčíslit. Ne. No a mě to teda došlo a pak jsme měli kytaru, nebo co jsme měli v Rudolfínu něco. Tak jsme, no kytaru, šerm, my jsme chodili na kytaru po dvou, jako... Tenkrát nebyly ty pandemie, takže mohli... Mm-hmm. Idu a mohli zpívat. Takže my jsme si tam mohli hrát na té hodině, jako ve dvou jsme tam byli. No. A... Já jsem pak říkala, hele Vaško, já s tebou musím mluvit. On tak svěsil trochu hlavu a já si říkala, to ty mě posíláš ty věci a tak. No a on říkal, že jo. A já říkám, no, víš, ale já tě mám strašně ráda jako herce, jako kamaráda, ale já tě nemiluju. Každý chlap, kdo to řeknu, se zachová takhle, jak... No je to strašná věta. Mně říká, to bylo strašně, no, to vůbec nám neříkne. Ale můžeme být kamarádi. No a tak on jako řekl, že jako jo. No, a... Kamarád taky rád. No. No a po 10 letech... Blbě, když celý život má člověk jenom kamarádky, no. Po 10 letech jsme se sešli. Jak? Život nás dal nějak dohromady. Jo, já myslel, že České dráhy. Ne. Vašek jezdil autem. To jo, no ale já jsem slyšel, že jsou nevytopený vlak. Ostrava. Jo, počkej to takhle. Ježiš. Takový no, oslý můstek tady mám. Ne, to nás vůbec nedalo dohromady. Oni nečetli scénář. Já jsem točila. A proč bych četla scénář? Jana nečetla scénář. V pohodě. A ty zoče? No my jsme spolu mluvili předtím trošku. Mě dělali vlas. No jo, no. Mě ne. No to se tam nedalo. Pak chtěli ne, Vaška... No. Čekal, já jsem se nelíčil, já jsem si dal banán se šlehačkou a Coca-Cola. Banán se šlehačkou a Coca-Cola, dobře. No, to ale jsem se chtěl zeptat, jak jste se dali dohromady. Ale no tak to jako přeskakuje stejně, ale to se tady nemusí probírat. To prostě jak jde život, tak to tak jako jde. A potom já jsem točila v Ostravě nějaký dvě nebo tři inscenace s Ondrou třeba Havelkou a tak jako partnerem. A najednou spala jsem v hotelu a ráno zazvonil telefon, a jako Vašek, a já říkám, no ahoj,
No a seš teda v hostelu? Já říkám, no v hotelu jsem. No a jak se máš tohle? A on říká, no já jsem dole na recepci. Takže takhle třeba za mnou jako přijel, víš, no. A pak tam skončilo to natáčení. A jeli jsme na zpátek. Já jsem zase odjel teda potom, no. Jasně. 23. na 24. prosince na Štědrý den. Ještě s Pavlou Břinkovou a s Fišarem a Ondra Havelka a já. A ty nás uvítali, říkali, prosím vás, je tady strašná zima. Vůbec si nesundávajte kabáty, nic, prostě vlak netopí. No a my jsme si řekli, tak my si dáme vychlazený šampaňský. No, tak jsme si dali vychlazený šampaňský. Pak další a další. No, no. A nebylo teplo. Já jsem věděla, že takhle nesejdu ty schody, takhle ne. Že se musím otočit a pak je sejdu. Takže to bylo dobrý, vzala jsem si taxika a normálně jsem se hajnula a že se propadnu. A pak udělám ten salát s maminkou a všechno. Jasně, klasika. Tohle asi za 2-3 hodiny na to. Máma, Jano, je tady Vašek Vidra. Má Bonnyho, televizi a klobouk. A já říkám, a kde je? No tady, u dveří. On se chce s tebou mluvit. Já říkám, počkej, dej mi asi minutu, dvě a já se jenom odskočím, proberu se a no. Tak jsem říkala, ahoj Vašiku. No a on mě řekl, že ke mně přišel, že u mě bude bydlet. A měl ti, představ si, měl dárek pro mýho syna. Ano. Přenádherný žlutý Porsche, velikánský. Opravdu měl tu televizi, to bylo po mamince, barevnou televizi, přenosnou. Víš, co to bylo? To byl Nena. Měla, hele, v kuchyni. Ježiš, promiňte. Prostě super. Jsem vzal to nejcennější, pardon, co jsem měl. Já jsem pak milovala, jsem měla leta 10, 12 let v kuchyni. Víš, já jsem u toho vařila vlastně, ještě jsem se na něco koukala. Takže to bylo úžasný. Pardon, takže on takhle přišel z televizí na Štědrý den? Ne, takhle. Mě, takhle. Klobouk na pozdrav. Pes tam seděl způsobně a ještě tu růži takovou, jak, víš, tu vánoční růži, takovou tu červenou. Ano. Tak tu ještě mě přinesl. Měl jsem toho plný ruce. Měl toho plný ruce a řekl, že u mě bude bydlet. A já říkám, aha, tak dobře, ale já jsem byla jako u mámy, kde jsem měla syna a tak dále. Nevěděla jsem, že budeme na ten Štědrý den spolu, no a tak se to zvrclo. Ten Štědrý den se prožil trošku jako Silvestr. Že my jsme objeli všechny naše známí, kteří vlastně byli rádi, že jsme spolu. Nebyl jste ženatý v té době ještě? No, byl, no. Byl. Se byl vec, ptám, jako. Rozvedl se půl roku na to. Před rozvodem v podstatě. Jo, takhle. No, takhle, no. Rozvodem. Jo, takže už jako neměl kde bydlet vlastně. Tak vzal televizi. To se nedá takhle říct, to jako. A jestli u Bouškovi není náhodou volno. To se takhle nedá říct, já jsem měl kde bydlet, ale. Ale dlouho. Chtěl jsem. Tam jde o to ne, kde člověk může, ale kde chce. Já mám ty Vánoce spojený s pohádkami, takže hezký, že někdo na to přinese barevnou televizi. Budeme se dívat spolu. No jasně, no, to je hezký. No. A hrála? Hrála? Hrála. Celou dobu? No, to byla mámina televize, no. Ale máma už nebyla tenkrát, tak televize byla moje. No, že jsi to tak jako přijala hned, jako, že tak jo, tak jdem bydlet. No, protože už jsme spolu vlastně už tak jako chodili. Jana Boušková, Václav Vidra. Nejdem nikam. Nemčko sedí. Ne, tam si sedí. Teď už můžete jen sedět a kynout publiku. Že jsme už jako na jako hotoví. A tak samozřejmě, když je potřeba na toaletu odskočit si, tak vždycky je možné. Jo, tak pořadu. Já můžem, tak, když. Ale máme se vrátit ještě. No ideálně, tady se můžete posadit, spejsky si hrát, tady na lidi se usmívat.